Já se toho normálně bojím. To bude tak strašně špatný. Toto je nějaký Ir Tide City. Čete, je to něco, co vzniklo, je to něco, co vzniklo na motivy Residenta. Ano. Kurva, já se toho bojím. Já se toho normálně bojím. This is a standard difficult of the game, all game data. Recommended this mode for you. Tak jo. Tak jo. Já se toho bojím, chat, to bude hrozný. A zkusíme to. Tam je japonština. Takhle vzdychal Štěpán na prvním turnusu. Já už nevádzem. Dele. Co jsme to pustili právě teď? Notice from maintenance depth leader. Mám tak divnou kameru. A to je asi součástí plánu mít blbou kameru, že jo? Že jo? Enter, vole, neboj se toho. Pojď, dej tady pusu chlapcovi. Ty vole. Baterka. Nevíte, proč mám kameru, jak kdyby jsem byl úplně někde z boku. To je na běhání. Bude určitě potřeba. Proč mi to ukazuje, že mám 560 fps a přijde mi to pocitově tak na 30? Tu náboje. Jeden náboj, nice. Mám backpack. Jue. Jak to skopírovali z Residentu? No to jsem se taky díval srsko na Ebolu. Je taky velmi kvalitní počin. Je podobně kvalitní jak tady tohle určitě. Mapa? To dokonce máme i navigaci, čum. Jste viděli, kud má jít? Jsme spustili nějaký elevátor. Unknown person notes, don't shoot the torso. Without the head, no jasný, musí střílet na hlavu, to vím. Jejky. Kam jdeš? Máš normální navigaci, čekuj to. Pojď na to, bráško. Mě strašně sere, mě úplně brutálně způsobem sere ta kamera, ty vole. To je, proč mám tu kameru tak prdelně? To nejde nějak spravit? Kvěli. Tam je nějaký blbec. To je docela klepe. Já ho tam asi nechám v tom.
A takhle se dodžuje, okej. Smash this damn look. Ano. Něco by se nám hodil, čím do toho mrdnem. Tak to jsem ještě neviděl, ty vole. Lore samozřejmě číst nebudem, protože to nás nezajímá. Můžeme jít? Je to nám pustil žebřík nějaký tady. OK. A je, flashbacky na Vietnam. Morfujeme. Počkej, to je ten? Jak se tomu říká, že jsem obnovil končetiny? Nevím, ale já jdu. Měj se krásně, bráško. Aha. Jojo. Papa. Kam co to je? To je za skurvenýho, vole, Supermana. Bráško. Opovaž se, mě tady někde vyskočí, ty sráčko. Oni mají nějakou, vole, regeneraci neomezenou. Musíme jít po vyznačené turistické trase. Tady přečtu nějaký file. Teďka je na to ideální čas. Ty krávo, co tady je? Vidím náboj, chat. Někdo tady naříká. Láďo, já už mě vádze. Ty jo, 12 nábojů. Poggers. Tady je víc textu, ty vole, než tady je doslova už po prvním textáku tady je víc textu než v tom, než ve Scornu, chat. To už je instantně 10 z 10 hra. Deep lore. Tyhle, deep motorovka tam je. Tyhle, Scorn je právě dobrý, Vláďo. Scorn byl super. Mě bavil. Je, zaplaceno 3,99. Koho jsem zasplatil, kurva? Nějaký bas raketák. Už tady někde projít, třeba tady. Tady, dobrý, už to jde. Udělám Ježíš Maria. Na kolena, ne. Rožní v šalině, nevidím. Je lékárnička. Ale skoro dobrý, Bláďo, za mě. Dal jsem to na jeden stream, ty vole. Jsem tě hacknul. Ty sráči. Po mě hážeš! Kdo tady šušen, chat? Udělal šušen? Jo, to je vana, ne? Ne, počkej, hovno vana. Jenom je to trubadur, takzvaně. Ne, ale ta kamera je jakože strašná, kamaráde. Ta kamera je jakože očistec. Ty neříkejte to, kdo z vás to řekne. Dostane flákanec. Spirit Glove. Subs DIRA Products under the top of signal. Počkej, cože co? Can extracting the spirit energy? Cože?
But the huge side effect caused it, the product to be ignored. Super, děkuju. Spirit Blade. Když zaměřuju, tak zmáčkni middle mouse a uvolníš skill. Porovnání se střelbou je Spirit Blade. Jo, ten Spirit Blade je roztrá na kousky. Můžeme to upgradeovat. OK. OK. Nějaká poznámka, nemám čas. Dupni na něho. Že něco droplo? to je jak v Dead Spaceu, ne? Jak nechneš šlapeš a z nich padou ty nápoje z těch blbečků. Mě hlavně irituje ta kamera, já jsem úplně někde na boku, kámo. Mě strašně sere. Jinak tahle hra má i nějakou dvojku, když se podíváte na Airtight City 2, je to vypadá docela zajímavě ta hra. Jako bude to indie hovno, ale vypadá to celkem zajímavě, ten koncept. Čo? Dobře. Myslím si sekret? A co? Mám piči sekrety. Máme dokonce i asfalt rifle. Čum teda tu kanonádu, hoši. S tím ještě pan střílel. Na škaredý lidi. Co je tady tuto? Location map of the power switches. Power switch 1. Jsem možná pochopil, že to je ta jednička. Skvělý. Bada back, bada boom. Čum teda to, je prostě úplně neresponzivní. A to nevadí. My nepotřebujeme hrát dokonalý hry, chat, to je jasný přece, ne? Have been rest? The order is wrong, all switches have been reset. Že já musím jako v nějakým pořadí všechny to turnout on. To není dobrý, jo. Blbeček. Please turn off the four switches in the segments and try again. Ale nechtěj to vědět, já jsem prostě mistr, kamaráde, v tom získávání těch videoher. Že tady byla nějaká správná sekvence, jak to mám jako dát, jo? Asi nepamatuju, jakým to má být pořadí. Ale asi jedna a čtyři bez tak. Jasný. Co je toto? Gas filter?
Self-cleaning function. Okay. Ne, prostě, prostě jsem na to, já jsem našel to Airtight City 2. To vypadalo docela dobře, jsem se podíval, jestli je nějaká jednička. A našel jsem tady toto, no. Ale počkej, já potřebuji nějak asi ty switche zapnout, ale nevím kde je ten... Nevím kde je ten papír. Nevím kde je ten papír, co mě říkal, jaký to má být pořadí. Nenajdu to tady někde. Asi ne, co? Není dobrý, Yoshi. Bude to tady toto? Jedna, dva. Že jedna je tady hnedka. Jo, jednička je tady. Dvojka je tady. Trojka je... Čtvrka je za jedničkou. OK. To je jednoduchý. Musíme jít sem. Takže jednička. Jednička. Dvojka. Ta trojka bude tady, myslím, že ne. Tady vzadu. Trojka. A kurva. Něco velkého tady je. A to, co mám v kalhotech, to není, kamaráde. Já vidím tady úplný guvno. Čtvrka měla být tady vzadu. Skočím ven. Doplním tu masku. Replace the mask filter. Ale počkej, já jsem v klidu. Ne. To se to teďka doplní. Zase mám minutu zpátky. Já v klidečku. Nepotřebuji replaceovat zatím. Až bude českému národu nejhůř čet. Výborně. Máme ho tam? Nice. Jo, to stálo tak nějak Ečko, no, tady toto. Jako víc bych za to nedal, tyhle. To... je hovno. Easy. Kurva, počkej, ne, to je nějaký toxic. To musím počkat chvílec. Pojď. Dobré. A do prdele, rychle. Ježiš, tady je řezník z Blaviken učet. Oh no.
A jsme v pohodě. Žijeme. Nic se nestalo, chat. Něco nás tady porazilo a jsme v pohodě. Víte, co je vtipný, ale chat? Že tu hru stále hrajeme. Se možná radši obvážu trošku, jsme v pohodě. Dobrý výjeb tady. Jsem nevěděl, jestli mám střílet nebo počkat, až se sám vyjebne. Jo, není to zase tak úplně dementní. No jako je to dementní, ale ne až tak úplně. Čekal jsem to ještě horší. Dobrý, teďka tady můžeme projít. Asi. Co to bylo? Řezník z Blavikenu? Moj. Šel, ty vole. Nahnat do té elektřiny. Musím znovu zapnout ten obvod. Pohodě. Já pak nevím, co se mám udělat. Cheat. Tady asi nic.
Not good. Já hlavně nevím přesně, co se teďka po mně chce. Escape from the prison area. Říkám, že se ještě bude dobývat. Zapomeň na to, hlupé. Nice. Že to ono to není zase tak úplně blbý, za euro. Jako je to hrozný, ale... Ne úplně. Myšička. Laboratorní. Že s tímhletím máme permission, s tímhletím hajzlem, s tímhletím náramkem. Výhoda téhleté hry, čete, je to... Vole. Když znáte Resident. Tak vlastně nemusíte nic číst, že jo? Že oni to všecko vykopírují od tama. To je zase toto, kurva. To jsou likéři. Vláďo, lidskéři. Ty budeme muset určitě stealthovat. And open. Já radši nebudu utíkat. No jistě. Jdem tam, pojď. To se může stát. Hovno, v klidu. Co je zas toto? Cool. Cool. Hodně cool. Okay. Clearing. Congratulations on temporary cleaning the game. The following up part is under development. Počkej, co? Počkej, co? Někde mi tady... Deset z deseti. Game of the year. Tyve, ještě jsem to zapl. Mám takovou radost. To bylo skvělý. Děkujeme. Děkujeme, Štěpi. Ach, Štěpi. Ty krávo, čet.
Ty krávo. Co to zas bylo, ty vole? Co to zas bylo?